Ne, tady mám moc těch skřetů. Ne, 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 to prostě dělat nebudu. Myslím, že dostanou menší povýšení, když jenom uteču, než když by mě zabili, takže... Tohle nevyšlo ani s Judgem, ani s tím učišníkem. Je, šíp. Tak díky, tohle jsem potřeboval. Já jsem si plánoval vlíct nahoru, ale nějak se mu nechtělo. Rangerovi, uvidíme. Tak, to je přesně to, co jsem to bych chtěl. Což vypadá, že bych možná nějakým způsobem mohl odlákat ty jeho skřety, což jsem teďka udělal, oni zůstali tam vzadu. A mohl bych si opravit o samotě, to by šlo. To je zajímavé, že není imunní proti své vlastní medicíně. Combat Master. OK, nevím, co to znamená, ale dobře. A už jsou tady zase skřetí, tohle je blbý, protože je to moc. Teď nebudu mít šanci i tomu svíňákovi něco udělat. Dokonce se koukám, že odráží i dodělávky. Že umí odrážet i dodělávky, to je důležitý. Teď tu dodělaný já. OK. Opět moc skřetů, rychle pryč. Asi se pak někde někoho můžu drainout a vrátit se v klidu, až budou všichni pryč. Já myslím, že mu se healthy, i když má jich nějak víc, bych řekl. Možná se mu doplňujou. Možná, že jo. Proč se někdo nevyleze ven? Už se mi strašně hodilo. Proč? Zavazíš? Combat Master, ano, sem tam mi odrazí útok, všiml jsem si. Zase mu něco ubral, to je výborný podle mě. Teď si někdy musím drainout nějakého chudáka. To nebylo ono. Bych nějakého chudáka potřeboval drainout úplně kompletně. Je to tam, nice. Teď si tady jen trošku projdu okolo, zase odlákám. Všechny skřety okolí.
jsem se teda uvěznil sám sebe, protože... Protože nemůžu se dostat na okraj baráku, abych po něm vylezl. Tak. Výborně. Tady nám vede cesta docela slušně, řekl bych. Nemůžu ho stealth killnout. Můžu toho vedle něho, ale... Ne, to bylo na něj. Jo, ale on vlastně... Jo, já jsem zapomněl, že to nejde. Má normálně bodyguardy, to není možné. Všichni stojí před ním, aby za ně vychytali šípy. Nice. Máme nové šípy. Ježiš, kam až lezeš? Tak, tady ho máme. Tentokrát našim šípům neunikne. Ani omylem. Tak a je po něm, nice. Vyšlo to. Judge se z toho nějak dostal. Všichni skřetí utekli. To utekli schválně, nebo že jsem je zabil jako jejich warchief a tak. Už nemají za koho bojovat, koho chránit. A nebo pokud by to byla ta jejich hierarchie, jo, to jejich společenství, tak to by znamenalo, že já nový warchief, takže teď poslouchají mě. Pokud by to brali tak. Což se asi neděje. Můžeš tě chytnout, prosím tě? Tak, co mi prozradíš? Třeba na tohle. Bože, on má místo brady prdel, vidíte to? To jsou normálně dvě půlky. A to jsem si myslel, že jsem viděl už ty nejošklivější skřety. Kill Archers to draw out Uk Buk Taskmaster, dobře. Doufám, že nejtěžší na tomhletom Uk Bukovi Taskmasterovi bude přečíst jeho jméno. Tak prozrad mi nějaký slabosti, prosím tě. Já nevím, třeba na tohle velký. On se bojí ghoulů. No, jak mi to pomůže? Vulnerable to mounted beasts can be killed instantly by mounted beast. Oh. Vulnerable to stealth finishes. Oh, nice, nice. Je dost dobrý vědět, protože ty zeště tím jsou prostě nejhorší. Jdeme správně, k podivu. Který z nich je ten informátor. Ale ne. Jseš imunní proti šípům? Ne, nejseš, že? To je blbý. Nemyslíš?
Máš sekírky, jo? Škoda, že já ty šipy natáhnu rychle, než ty vyvíjíš tu sekírku, že? Fuj, to je ten z Pána prstenu, to je ten hnusnej. Ten, co byl ten útok. To je přesně on. Ten informátor, ten už tu není. Ten je tuhý nejspíš. Co se dá dělat? Ne, teď nejdu správně. Teď těžce nejdu správně. Tady nějaký informátor. To seš ty? Seš to ty? To je taky s tou prdelou na bradě, bože. Deformovaní orkové. A nevím, odhalíme si třeba dalšího. Podíváme se na jeho ksicht. Ten vypadá docela normálně, z těch všech. Ten vypadá docela v pořádku. Oh, co možná neměl, že? Když ne, jak se tak koukám, tak ti lidi jsou nesmrtelní. Takže to nevadí. Za nima vybouchlo, oni si v pohodě běhnou pryč. Ohoho, to si děláš srandu, au, táhni ode mě. Pryč, pryč, jde po mě kočička. A pořád tomu někdo běží, to není ona. Tak dostal jsem se trošku blízko k tomu, ano, dostal. Dobře. Typy nám radí, jak pozbíráme nějaký kvítka. A restorneme si healthy. Proti tomu nic nemám upřímně. Co to je? Co to je? Další číča. Tohle vypadá jako nějaký kvítka. Ale ta číča mě tu docela vadí. Zkusí jste, jak to tak jako půjde udělat. Možná? Teď? Jsou tu dvě! To je ještě lepší. Mula, i když oni můžou taky lozit po stěnách, no právě. Ano, prosím, akcept, ať zmizí učíče. Zmizeli, nice. Proč bys lezl na stranu, aby tě ten lučišník viděl? Jo, počkat, ono to jako jiný dny nejde vylíst. Dobře teda, no. To je mrtvej. To zmluvil o sobě? Aha.
Můžeme si unlocknout nějakou abilitku? Jo. Drain from start, hold shift. To vypadá, že to je nějaký rychlejší. To by mohlo být dobrý. Ano, stealth drain. No, to bylo rychlejší. Tak ještě tři archery. Tady máme jednoho. To by ten před ním rozhodně neslyšel, takový doplňkve. Půlka Mordoru se zatřásla, obrovské zemětřesení. On, to se stává. Radši budu furt koukat tady dopředu a hlídat naši pevnost. Hele, šíp. Tak, a kde je teďka ten poslední lučišník? Takhle by ho taky mohlo vidět, že jo? Tam je nějaký, jestli je to on, jsou dva dokonce. Tak jo? Půjdeme na druhou stranu, zdá se. Pojď blíž. Pojď. To je vončo. To je taky nějaký lučišník. To bylo moc nápad, kdybych na něj skočil, ne? To bych měl radši snipenout. Ježiš, kolik jich tam je? Má dva bodyguardy. A nezrovna slabý. On bude pravděpodobně ještě těžší než vyslovení jeho jména. Hmm.